Jediná zvonohra s koncertními parametry v České republice, která už 13 let vzniká ve sboru kněze Ambrože v Hradci Králové, bude po dokončení českým unikátem. Zvonohra bude největší svého druhu v zemi, hned za pražskou Loretou a svými parametry bude odpovídat mistrovským nástrojům v zemích Beneluxu, ve Velké Británii nebo Spojených státech amerických. V tento okamžik už je odlito všech 50 zvonů i srdcí a pořízena je i klaviatura. A co před námi? No, tak letos jsme začali vlastně s úpravami ve věže, to znamená, že jsme předělali, nebo nechali předělat my ne, ale šikovní zámečníci nám pomohli přebudovat vlastně jinak schodiště, také část toho schodiště máme už složené. Pak dále máme, což byla taková velká položka, obrovská, máme lešení až úplně nahoru, vnitřní lešení, protože jsme nechali vlastně očistit vlastně stěny, bude tam asi nová omítka. Zvonohra vzniká za finanční podpory mnoha dárců, jak soukromých, tak komerčních. Vznik zvonohry podporují i veřejné instituce. Odlité zvony jsou zatím k vidění ve spodní části kostela. V čase předvánočním přijela projekt podpořit svým vystoupením i zpěvačka Lenka Dusilová. Dorazil také hudební skladatel Radek Rejžek, hudebník, který mimo jiné hraje na zvonkohru v pražské Loretě. A zvony, za jejíž realizací stojí zvonař Petr Rudolf Manoušek, ve spolupráci s nizozemskou zvonařskou firmou v kostele rozezněl. Hrát na zvony v této podobě, kdy nejsou ještě ukotveny ve věži, je podle něj daleko těžší. V této podobě je to možná těžší, protože se musíte orientovat v tom, jak jsou ty zvony rozvěšené. Kdežto pak, když je to na věži, tak tam už pak máte klávesnici a to je jako kdybyste hrála na trošku větší klavír. Unikátní projekt zvonohry se tak pomalu chýlí do finále. Církev Československá husitská ale stále hledá podporovatele a sbírá finanční prostředky na závěrečnou etapu. Všem dosavadním podporovatelům děkuje. Pokud vše půjde hladce a podaří se finance sehnat, tak by se unikátní zvonohra mohla v plné kráse ve věži sboru kněze Ambrože v Hradci Králové rozeznít už v roce 2024.